Takže ahojte, vítam vás pri ďalšom podcaste na kanáli Fotbal Netradične. Tento týždeň začíname výnimočne týmovým podcastom a ešte stále bez Lukáša, který sa už ale vracia z plavby na lodi. No a ideme tentokrát do Arzenale. Zdravím Johnnyho. Čauko Johnny. Ahoj. Čo sa týká tém, tak na Hero Hero preberieme teda nejaké manažerské zmeny, keďže vidíme, že veľa klubov IG takou, by som povedal, arzenalovskou cestou. Mareska, nový manažer Chelsea atg., atg. Atg. a tak ďalej a tak ďalej. Veľa sa toho udialo. Potom tu mám aj nejaké hry pripravené na Johnnyho. Som vedavý, ako bude reagovať a ako sa s tým vysporiada. A budeme robiť ešte nejaké zostavy, čo sa týka Arzenalu. Uh, poďme na youtubeovou část tam klasicky sa pozrieme na to, čo sa podarilo, čo sa nepodarilo, aká bola sezóna Arzenalu, keďže Johnny, ako iste teda už viete a vieme, Arsenal teda skončil na druhém místě. Ty si aj v tomto podcaste, v našom podcaste Kauči bez angažma nejako rozprával, že Arsenal to urve. Mal si tam viacero nějakých dôvodov. Tak ako hodnotíš to, že ste to nakoniec teda neurvali a skončili ste na druhém mieste? No, tak nakonec, jak si už naznačil, tak se to nepovedlo uh, z mnoha různých důvodů, ale uh, vlastně, vlastně ani ne. Vlastně bychom mohli říct, že těch důvodů moc nebylo, protože opravdu se vlastně v mnoha ohledech dokázali tomu vítězi, tedy Manchester City, uh, hráči Arsenal vyrovnat vlastně i když si to mm, vezmeme celou dobu, ten náš oblíbený, to monitorování toho progresu Arsenalu v podstatě po celou dobu, co tam je Arteta, tak vlastně oproti té minulé sezóně prostě Arsenal získal víc bodů, víc střelených gólů, víc méně obdržených ve většině těch zápasů, dokázal být dominantní, hodně ubyly ty zápasy, tak jako byly v minulém roce, kde vlastně musel Arsenal nějakým způsobem dohánět Kdy uh, tam byly takové ty vyrovnávací góly nebo, nebo vítězní góly v posledních minutách, jako Georgíno, uh, Riesmill, no. jsem přesně tak. tak letos takový zápas byl v podstatě ten Brentford a, a potom ten Luton, když tam to mohlo vlastně přijít docela ještě dřív. Ale fakt jako tě, těhle těch uh, zápasů, kdyby musel nějak Arsenal otáčet nebo tak, tak bylo jako znatelně míň. Uh, Hodně se podařilo, nebo ještě kdyby se to vzali spíš jako do toho negativna, tak vlastně tím důvodem, proč vlastně teda si ten titul získalo, tak že Arsenal vlastně ztrácel body proti těm soupeřům, který má jako super obranný systém a zároveň dostatečnou intenzitu hry, aspoň když se jim zrovna ten zápas povede, a hlavně skvělou nebo dostatečnou vlastně útočnou individuální kvalitu na to, aby vlastně dokázal Arsenal ublížit, což se vlastně podařilo i k Newcastlu, Fulhamu, West a Chelsea. Uh, mluvíme hlavně o West Hamu v té první části sezóny, kde ještě dokázal vlastně pomocí prostě bouna, kuduse, pakety a prostě těchto těch individualit vlastně zaskočit na jednoho soupeře. Arsenalu se proti jim nedařilo obecně až do té vlastně, do tý otočky West Hamu na, na, na vlastně na toho roku, kde potom už to byly fakt jako vyloženě odevzdaný zápasy od nich, tak vlastně nejenom, že s nimi Arzenal ztratil v lize ten vánoční zápas, ale zároveň s nimi vypadnul z jednoho poháru, takže tam se jim nedařilo, pak samozřejmě ten smolný zápas s Newcastlem, který určitě bude hodně fanoušků Arsenalu ukazovat. A hlavně teda, co vidíme, jako ty klíčové ztráty jsou proti Fulhamu. Jednak ta první, kde vlastně Palíňa, i když Fulhamra o deseti, tak dokázal ještě vyrovnat v podstatě z jediný, šance, z jediný šance a to z toho rohu a potom vlastně s nimi Arsenal uh, dokonce, uh, dokonce, prohrál, takže uh, Fulham, jak vidíme, jako ty klíčové ztráty, plus tam byly vlastně s podobnými soupeři dost podobní zápasy, který uh, Arsenal nedokázal úplně zvládat. A ještě, abych to doplnil, tak to dost souvisí s tím, že Arsenal zase nedokázal úplně zvládat ty poharové zápasy, hlavně co se týče těch vyřazovacích fází, protože uh, skupinu ligy mistrů, byť samozřejmě byla relativně jednoduchá, tak dokázal zvládnout jako s přehledem, ale potom, když došlo na ty zápasy, kde je to vyloženě jako o tom jednotlivém výkonu, tak opět tam vlastně přišly podobně nastavení soupeři, prostě super individuální kvalita vepředu, ale zároveň skvělý prostě defenzivní výkon, do, který, do, těch bloků se blbě dostává a s tím si prostě Arzen nedokázal poradit a takže i tam vlastně to byl podobný důvod jako, jako v Lize, že to na nějakou trofej letos nevyšlo. Prvá kvízová otázka na těba. Premier League se uh -huh. hrá vlastně s 20 týmami od sezóny 95 96. V kolik uh -huh. sezónách si myslíš, že od tohto roku byste vyhráli Premier League s tým bodovým ziskem, který jste mali. Aha, já myslím, že to je docela dost sezón, protože přece jenom ty bodové, bodové zisky se zvýšily po, po příchodu Pepa Guardiola Je to výrazně. Tak? Je to tak? Takže třeba 12, 17 sezón byste vyhrali, bavrý. Čiže 17 sezon by bylo fakt takých, že buď byste mali rovnaký počet bodů jako ten majster, že 89, že by rozhodovalo skóre a tak, alebo nějaký vzájemný zápas pro toho, jaké bylo to hodnotenie, a z sezóny teda tam byl ten bodový zisk nejako větší. Samozřejmě máš pravdu, že hlavně teda od tých sezon, to je 16, 17, tam ten bodový zisk rapidně vzrástol a vlastně do tej sezóny, to je 16, 17, tam byste titul a tak pozerám, tak třikrát iba. Hej, tam byly sezóny, hmm. kde na titul stačilo 75 bodů. <laughs> Například. Hej, no, to je úplně to, to minimum, které bylo. Takže je. to je fakt, jako. Ale, ale když to budeme porovnávat třeba s těma sezónama vyloženě jako Arsenalu, tak měli vlastně jenom obot míň než Invincibles. Hmm. Vlastně rekordní počet výher, protože Invincibles byl, tam měli fakt jako hodně remís. A zároveň měl vlastně stejně výher jako Manchester City, ale City vyhráli, teda když se podíváme na tu tabulku, dvě Takže... mm -hmm, o dvě remízy. O dvě remízy se vyhrálo. No. Jinak yeah, yeah. mm -hmm. velmi často se Takže... přirovnává no, uh, Arteta ku, ku Guardiolovi, samozřejmě oprávněně. Tak prvá otázka na teba, Co ještě pro teba chýbá Artetovi na to, aby byl tak úspěšný jako Guardiola a či je to vůbec možné? No tak do, co se týče úspěchu, tak tam je to jako hodně dlouhá cesta ještě, ale co se týče toho jako nějakého herních výkonů to, těch jejich týmů, uh, tak už jsme viděli, že uh, v té sezóně přece jenom um, tam bylo spoustu fakt jako aspektů té hry, kde se dokázal fakt Arzenal jako si ty vyrovnat, Ně, některých je, je pře, vlastně předehnat v tomhle tom případě ale myslím si, že tomu chybí, chybí ta zkušenost, tak přece jenom jsme dlouho vlastně uh, Manchester City vlastně pasovali do, na, jako do, pozice toho favorita v podstatě ve všech soutěžích, do kterých nastoupil. Já a jsem byl toho Vlastně ano, a vlastně dlouho trvalo, než dokázali vlastně vy, vyhrávat ligu mistrů, že se jim podařilo vyhrát jenom jednou uh, z, z, toho vlastně celkového dominantního uh, mm. období, kde je považujeme za nejlepší tým na světě. Takže museli do toho ty hráči taky nějakým způsobem dorůst a vlastně jako dozrát. Takže všichni ti hráči, který teď Arsenal má, tak ještě stále mají vlastně takový věk, že, že, mají vlastně potenciál se zlepšit a hlavně získat ty zkušenosti právě v těchto těch kritických obdobích, protože jestliže můžeme něco přičíst k dobru tomuhle týmu Arsenalu, tak je to určitě jako schopnost se učit a vlastně i to je vlastně posouvá, že každý, každou sezónu se vlastně dokážou zlepšit a tím, takže tohle je vlastně ta největší naděje ať už fanoušku nebo samotného arzenálu, že vlastně na ty trofé dřív nebo později prostě musí dojít, i, pokud vydrží na té nastavení cestě. Takže jste v této sezóně lepší jako ten Arsenal z minulé sezóny? Určitě. Jakože to, to si myslím, že je jako nepopiratelný, vlastně, uh, hodně se naráželo hlavně v té první části sezóny, že to třeba není tak dobrý, uh, že se na to třeba hůř kouká nebo tak, ale vlastně, když se počíte uh, podíváš prostě na všechny ty analýzy, prostě ať už je to na optě, na atletiku, a všude možně prostě u těch uh, vyloženě i fotbalových analytiků, tak vidíš, že vlastně v těch deep statistikách uh, to směřuje prostě k nějaký větší dominanci, že ten Herní projev je prostě má větší šanci na výhru než v té minulé sezóně. A vlastně pak se to uh, projevilo i na těch povrchních statistikách, jak jsem říkal, tak dokázali vstřelit vlastně i víc gólů. Uh, hlavně se hrozně zlepšila obrana, kde vlastně i v těch zápasech vidíš, že uh, i když třeba si Arsenal trošku zaleze, tak uh, vlastně se není moc týmu, který by to dokázali potom otevřít. Takže vlastně, což se po, uh, projevilo hlavně na těch výsledcích top 6, a to ať už ta original top 6, tak i ta reálná v téhletý sezóně, kde vlastně tam, no nakonec tam vlastně chybí jenom, jenom United. <laughs> A, ale vlastně, vlastně i v týhle tý jako pomyslné tabulce, tak Arsenal má vlastně celkem výrazně nejvíc bodů. Takže vlastně se byl tam posun v těch zápasech s těma přímými konkurentama. Mm -hmm. Já s tím samozřejmě souhlasím, že jste určitě lepší jako v té minulé sezóně. Ako co ještě alebo v čem ještě ty vidíš nějaké mezery, v čem se můžete zlepšit? Samozřejmě, asi se shodneme, že když to promětně na nějaké úspěchy, tak. Vlastně váš další krok je fakt už iba vyhrať. povím to rovno, asi ten titul alebo Ligu majstrov, ty největší mm -hmm. trofeje. Na FKP to nějak hrať nemusíme, vidíme, že jich aj manažery, kteří nedokážu doručiť nějaký poriadny úspěch v lige. Ale možno po té hernej stránke ještě, kde ještě ty vidíš nějaké medzery, či už možno u Artetu, alebo možno celkovo ako v klube. Mm -hmm. Myslím si, že je docela velký rozdíl mezi Arsenalem před Vánocema a po Vánocích, kde vlastně tu první polovinu hodně velkou část zápasů částečně musel a částečně to tak chtěl. Odehrál Rice vlastně na té šestce, takže tam byla jakoby menší stabilita v té záloze a vlastně ve chvíli, kdy tam potom nastupoval Jorginho a v závěru sezóny párty, tak to bylo jakoby o něčem, něčem jiným a ten Arsenal, jako jak jsme viděli, že tak ztratil pouze dva zápasy, plus samozřejmě ten, to, ten nepovedený dvojzápas s Bayernem Mnichov ale vlastně už tohle to je nějaký ten posun, který je hodně jakoby nadějný do té další sezóny a další věc je vlastně najít jako další způsoby, jak střelit góly, protože letos samozřejmě se hodně vyzdvihovaly ty rohový kopy, standardní situace, mm -hmm. ale zároveň dokázal Arsenal dát strašně moc gólů i, i jakoby z rychlých z rychlých protiútoků, zároveň z postupních útoků, takže tam se to nějakým způsobem pomalu posouvá, ale najít prostě nový možnosti, jak ten zápas převrátit na svoji stranu. Takže to může být i to, co se probírá strašně moc krát a to uh, vlastně ta absence vlastně nějakého uh, prostě typického útočníka. Což je, <laughs> to, ano, to se to se probírá prostě uh, rok co rok, ať už tam vlastně ještě před artetou, že jo. A takže může to samozřejmě pomoct, zvlášť v některých zápasech. Byť samozřejmě Arsenal teď, nebo Havertz ukázal hlavně ten potenciál, že může být tím útočníkem číslo jedna, tak stále to není vlastně ten hráč, který ho můžeš jako odpojit z té hry, jako to je třeba u toho Haalanda a zároveň vlastně, aby měl zkrátka jenom hodně omezený úlohy v, tom, v té hře, ale prostě dával góly, takže tady určitě ta, ta mezera nějaká je a samozřejmě a ještě by to možná, když se podíváš i na budování toho kádru, tak zkrátka nějaký, nějakou alternativu za Bokajasaku aby třeba vlastně Buka Osaka nemusel být po celou sezónu tím jediným hráčem, dejme tomu jako to nebezpečí z té pravé strany, ale by tam zkrátka byla nějaká jiná alternativa, která by třeba mohla dát Sakovi odpočinout, tak aby byl na ty klíčové zápasy připravenější nebo třeba uh, do některých zápasů i nahradit mm -hmm. i, i v těch jako klíčových momentech. Takže tomu, to jsou jako dvě pozice, no. Mm -hmm. k tomu útočníkovi dodám, že jako na ten útočník přijde a bude to ten typický útočník, tak potom začneme řešit, jako ten útočník vlastně nepasuje do arzenálu. A jako hmm. by jsme tam našli kopu jiných lepších variant. To je vlastně aj to, co se rýší vlastně vždycky pri Erlingovi Haalandovi. Žal, Karim Benzema, Harry Kane, tak no, Taky útočníci se rodí asi každý rok, hmm. takže na to se velmi těším. Ale tak pořád to může být. Ja, pořád to může být jako alternativa, třeba jenom do části těch zápasů, kde hmm. se pak může přejít. Nevím, dejme tomu i na hru na dva útočníky, že by tam byl prostě buď Havers nebo Jesus a k ním právě ten typický hroťák. Takže jako je tam možností spousta jak vlastně si s tím ještě Arte tam může pohrát. Ale to je jako by ta, dejme tomu personální a jak by se ještě dalo vylepšit, ale je tam podle mě další jako možnost, jak to posunout dál, třeba i ve smyslu jako nějakého herního projevu, protože vidíme, že přesně ty zápasy v té lize mistrů, tak zkrátka jako vyhrávají týmy, které dokážou vlastně líp fungovat v tom chaosu a v podstatě Guardiola a všichni tyhle jeho žáci tak jsou posedlí vlastně kontrolu nad tím, co se na hřišti děje a někdy to vlastně může být i to, co je nakonec porazí mm -hmm. Vys prostě výkony Manchesteru City v té zemistrů, který i vlastně letos je, Real dokázal porazit tímhle, že zvlášť v tom prvním zápase prostě rozpoutal chaos a najednou vlastně City se nemohly být ničím jistý. No. Ale Arteta to dokázal tejto sezóně už trošku je pomení, dokázal být i pragmatický. Mm -hmm. Já len dodám, že vlastně i Rodri, vám to jako keby při tých oslavách ich titulu nejako vyčítal, že jste přišli uh, na ten Itichet, že jste iba bránili remízu, že to vám mm -hmm. prehralo titul. No, má to teda... To nemá zmysel podle mě, či má? Ne, jakože tenhle ten výrok vyloženě, já si pamatuju fakt výroky jednak Guardiola a Rodryho přesně po tom zápase Arsenalu na, Manchesteru Manchester City. Mm. A tam byly vyloženě jako hrozně hořký z toho, že to vlastně jako nedokázali otevřít a už takhle tam vlastně tak jako popichovali, že, že jako co, co, to je za antifotbal a ta, způsob. Takže podle mě to bylo spíš, že si to hodně dlouho Rodry schovával, hrozně ho to štvalo a teď vlastně to mohl vytáhnout ve chvíli, kdy si ty ten titul vyhráli. Ale vlastně, když se, jak už jsem zmiňoval tu sit, uh, statistiku vlastně z topsy, tak to platí i pro zápasy s Manchester City, že uh, Jsou to jednak to, že získal Arsenal vlastně z těchto zápasů už tři body, a City je jenom jeden. Mm -hmm a ještě vlastně tam byl třeba ten zápas Community Shield, byť samozřejmě to i má ještě ten uh, tu příchuť toho přátelského zápasu. Tak vlastně mm -hmm. i to může být jako nějaký posun v tom, že uh, vyloženě v tomhle souboji, tak Arteta dokázal vlastně ty bude sbírat uh, ve vzájemném zápasu. Mm -hmm. Ono to fakt nedává nějaký smysl, když se na to pozřeme a ono aj dost často v podcastoch vyčítáme, jak je právě manažer jako jednotvárný a nemá nějaký plán B, ani vě jako reagovat na na supera nebo na průběh zápasu. A tu si myslím, že Artetovi nikto nemůže vyčítať, že přišel vysloveně to bránit na i stadium, kde sa body sbírají velmi ťažko. Takže toto od ho mi přišlo také, že ale plácaš, ale plácaš. Každopádně on to samozřejmě víme, jako myslel, že ak byste vy vyhrali, tak byste mali vy titul. Mm -hmm. o, tak, tak tam, tam spom... bylo to vlastně ještě před zápasem s tou Villa, takže mm. tam to vlastně jako... Dávalo vlastně i ze strany Arsenalu smysl, okay. že oni si vlastně, kdyby ten zápas prohráli, že jo, kdyby to nějakým způsobem pokusili se víc otevřít a snažil se ten zápas vyhrát, tak, tak to mohlo úplně v klidu dopadnout vlastně nějakým prostě výsledkem, nevím, 3-2, 3-1 pro, pro City a ten titul by najednou už v tu chvíli byl třeba ztracený. Takže. Mm -hmm. Já tam dodám že velmi tak... dobrý uh, komentář z backstageu našeho Discordového, že vlastně Real tam přišel s úplně rovnakým tým, to jak se to pově tactical approach, taktickým prístupom alebo jak to povedať a právě oni ten uh, Manchester City dokázali porazit a vyradili ich z ligy majstrov, takže... No jasně, a třeba nebo jak hrál, jak hrál Bayern proti Arsenal vlastně v obou těch zápasech, že? No. Když tam tom druhém, dokonce domácím zápasem na Bayernu tak hrál na levém křídle uh, Rafa Guerreiro, ne? Ano, přesně tak. A vlastně hrál jenom se třemi ofenzivními hráči a vlastně celkově to byl jako prime de, de, na prvý... blok. Presne takže... Presne mm. tak na prvý pohled dost defenzívne by som povedal. Mm. <laughs> a, a, mm. takže asi tak toliko k Rodrimu. On tam spomínal ještě tu mentalitu, výťaznou mentalitu, a to je něco, co se často vlastně nějako dává do souvislosti aj s Arsenalom, dokonca konca různé banter stránky si aj například tomu, že ste to vlastně, jak to to povie, nebotli. Nerobili si žádný botl v tomto roku ten závěr si zvládli, tak i napriek tomu si samozřejmě do vás, do vás kopli a, a do vás vyrývali. Vy jste vlastně ty posledné kola od toho zápasu s tou Aston Villa zvládli. Všetky zápasy na výťaznu, Máte tam 6 výher. v rade. Porazili jste Wolverhampton, porazili jste Chelsea, Tottenham, poměrně dobrý Bournemouth, Manchester United, který vyhral FK podotíkám, Porazili jste nepříjemný Everton. A je to to nějaký Johnny náznak toho, že Prostě už ste dorástli a už se nezosypete a že fakt len, len prostě Manchester City, který má zaváhat, tak nezaváhal. Že myslíš, že už po tom minulom roku nie je veľmi na mieste, aby niekto rozprával, že no zase to v závere pokašlali, že nemá tu víťaznú mentalitu. Alebo si myslí, že přece uh -huh. len keď tam odzumujeme ten jeden zápas a dáme tam aj tu Aston tak v tom momente můžeme rozprávať o tej nevýťaznej mentalite a o tom, že ste to vlastně pokašľali a nezvládli vy sami. No tak když, když budeme brát nějakou když budeme hledat nějakou racionalitu v těch jako banter, vyjádřeních a tak, uh, tak se vlastně na to díváš optikou těch trofejí, Takže v tu chvíli samozřejmě to můžeme můžeme tak brát, že pořád se sebou drží uh, Arzenal nějakou auru toho, uh, co jsme viděli prostě v těch vengrových hlavně v té druhé fázi vengrova působení na Arzenalu. A takže tohle stigma, dejme tomu, musí pořád prostě Arzenal překonat, protože uh, fakt jako od chvíle, kdy se vyloženě hraje tak, jak, Arze tak, Arteta chce a tak, jak uh, prostě načichlnou celá ta organizace uh, je tomu jako tím novým Arsenalem, tak uh, se prostě ta trofej nezískala, kromě kromě těch Community Shield, tak vlastně ten FA Cup byl ještě v době, kdy se hrály prostě rakety na Aubameyanga a takže je, je samozřejmě potřeba udělat ten další krok, ale když se budeme bavit obecně jako o mentalitě, kterou předvádí jako Arsenal v těch zápasech, tak skutečně jako nedochází k tomu, že by ty zápasy ztrácely, nebo že by najednou v klíčovém momentě, nebo zvlášť jako když bereme tuhle sezónu, jako nějak jako vysrabili, nebo, nebo no, prostě to nějakým způsobem zvoslil, že by tam přišla nějaká brutální individuální chyba, nebo tak. Takže myslím si, že celkově mentalita kolem Arsenalu se jako hodně změnila příchodem Artety, fakt jako je to vidět ze všech jako různých vyjádření a prostě to celkový atmosféry, co jde z toho klubu a fakt jako jde jenom o to prostě vydřet tu cestu a dostat se tam, protože uh, oni se prostě rozhodli, že nebudou uh, tím týmem, který kterými byly prostě uh, Chelsea nebo Manchester United, že za každou cenu prostě přivedeš vítězního manažera nakoupíš hráče a doufáš, že to vyjde je, je ti jedno, že vlastně jednu, jednu sezónu vyhraješ uh, třeba prostě dvě, tři trofeje a druhou sezónu budeš desátý, ale vlastně ty trofeje dorušíš. Oni se rozhodli pro tu kontinuální práci, takže ji prostě musí věřit až do, až do toho úplného konce. Že? A nemá smysl vlastně jako cokoliv měnit. Ve chvíli, kdy vidíš, že ti většina těch, těch věcí funguje, tak uh, proč do toho jako by najednou, nebo kdybychom to vzali jako úplně do toho extrému, proč najednou tam přivádět uh, Antonia Conteho, aby s tímhle týmem uh, začal vyhrávat trofeje? Musí další rok vyhrát Premier League? Měli by, měli by. Jako už jenom to, že když budeme pokračovat v, jako v nějakém progresu, tak by se to mělo odrazit na tom budovém zisku a čistě statisticky by to jako by už vít mělo, že když se prostě přehoupneš přes tu 90, tak už fakt ten, ten soupeř musí předvést jako nějaký ultimátní výkon na to, aby uh, jako je porazil. Takže mě obává se měli toho, by. že se zhostí taky trošku úlohy toho, toho, Liverpoolu. Samozřejmě Liverpool pod klopom získal, my tam myslím, že to bylo 8 trofejí, jak se nemýlím, alebo 7, nepamätám si, ale mm -hmm. veľa vlastne fanúšikov, hlavne teda ne Liverpoolu, rozpráva o tom, že na to, ako boli dobrí, že tých trofejí získali málo, pretože samozřejmě Pep Guardiola, keď vieme, že klub Liverpool spojení a tak ďalej, my jsme to v našom podcaste Kauči bez angažma rozoberali, že či to je úspešné alebo neúspešné, Každopádne, na to, ako bol ten Liverpool dobrý, tých trofejí zrejme doručil málo, alebo možno ne tak velá, jako kdyby tam ten pep nebol, tak nebojí se toho, že tak nějak hmm. zafixuje když ty pozice, že vy budete iba ti, který tlače na Guardiolu a budete ho posouvat stále ještě někam, někam vyššie, ale že jednoducho to nedáte. Hmm. No neměli by, mělo by se fakt pokračovat dál, neměl by to být jenom ten progres prostě v rámci toho týmu, ale měl by se prostě snažit překonat ty týmy ostatní a věřím, že už bude příští sezónu Arsenal na takový úrovni, že třeba už jako mnoha ohledech překoná i, i, si ty. to City, protože i oni samozřejmě se budou nějakým způsobem vyvíjet. Možná to bude poslední sezóna Pepa Guardiola. Musím se povedat, že, dobrá zpráva hmm. se možno blíží pro všetkých, kteří nevědí a toho Guardiolu chytit, že vlastně další sezóna může být fakt ta posledná, takže Mm -hmm. Ale asi by bylo lepší, ne? Ale... Porazit ho, ako No, no rozhodně, já, si myslím, že už, jo, já si myslím, že už tuhle sezónu vlastně přišel uh, Arsenal o takovou tu příležitost vlastně mít ten, uh, uh, jak se tomu říká... Scalp. Uh, tak, to no, ty myslíš? Skalp obou, obou, těch, jo, obou hmm. těch vlastně nejdominantnějších manažerů v jedné sezóně, že by se prostě dokázal porazit jak Klopp, tak Guardiola a by sebrat jim ten, jen ten titul ještě ve chvíli, kdy tam jsou. Uh, takže zbývá jenom uh, možná ta příští sezóna na to, aby Arteta uh, konečně překonal toho svého učitele. No. Mm. Takže rozhodně si myslím, že příští sezóna by měla být ta, uh, aby Arzenal udělal všechno pro to, aby, uh, aby, ten titul konečně, konečně získal. Mm -hmm. I v konkurenci Guardioli. Nějakou se neobáváš možno, alebo nerozmýšlíš nad tím, že co bude s Arsenalom a a to teda opět nedokážete. Já vem, je iba koniec tejto sezóny, ta další ještě ani nezačala, ale neobává se toho, že prostě, no, zase to nevíde a, a čo potom a či už například, a ty si začneš klás otázky, sám seba, že či Artita je fakt ten správný na ty trofeje. Mm -hmm. No jasně, tak myslím, že to v tomhle tom by mohla být ta příští sezóna už kritická, protože prostě potřebuješ mít jako i ten hmatatelný důkaz toho, že to, co děláš, je správně a nejenom hrát prostě, dejme tomu, nejlepší fotbal, ale ale nezbídat ty úplný jako to, to, k čemu by ten, ten nejlepší fotbal měl, měl vést. No. Takže rozhodně už po příští, se, sezó, příští sezóna je první, kdyby by se takové otázky jako by měly, měli klást, pokud to nevíde. Okej. Okay. opět uh, dobrý, dobrý point Discord backstage, že si ty možno dostane nějaké tresty za těch 115 či hmm. kolko porušení a opět se bude potom spochybňovat úspěch Arzenálu. <laughs> Myslím, jo, že to, tak to, to už je napísané. Tam bude strašně důle... <laughs> ale podle mě jako, že uh... Každý si najde tu hůl, když potřebuje. Takže no. by se určitě vytáhlo něco jiného, čím, čím by to spochybnilo. Tak v případě Arsenalu si myslím, že to bude jasné, že za ten titul bude i tak spochybňovat. Mm -hmm. <laughs> na, na tom se shodneme, to mm -hmm. asi. Na to si asi připravený. <laughs> jo, jo. A těším se na ty argumenty, že proč to tak teda nebylo. Uh, každopádně, uh, aby jsme ještě teda ostali při tom Martětovi, tak vidíš i v jeho osobě nějaký progres, lebo já si vzpomínám na asi podcast máme ich kopu. Neviem, či to bolo mm -hmm. pred rokom, pred, ale nejako sme rozobrali, že ako Arteta napríklad reaguje na zápas, ako napríklad využíva svojich mladíkov, respektíve nevyužíva. Tak vidíš aj tam možno nějaký posun, progres? Priučil sa niečo? protože minimálne teda už sme to nějak zhodnotili, že vie to zavrieť, vie sa nejako takticky posunout během toho zápasu, před tím zápasem, že už to může být i viacej pragmatické, keď mu to třeba... Co ty ostatní aspekty, které si i ty tak možno trošku kritizovalo Artetu, Vidíš tam posun? Mm -hmm. uh, jak se říkal, tak vidím posun určitě v tom game managementu vyloženě v rámci toho zápasu, v čem měl vlastně mezery v tom, v tom minulém roce, že nedokázal úplně změnit cokoliv nebo nějak střídáním třeba do toho nějakým mm -hmm. způsobem šánout a aby to vedlo k výsledku, že se změnilo. Ano, trasát vlastně, který se nakonec i dostal před Martin v té nějaké hierarchie na tom, tom levém křídle. Ale celkově vlastně třeba ten konkrétně ten zápas na Emirates uh, proti City, kde mimochodem si taky přišli s hodně defenzivní taktikou, když teda se vrátíme ještě zpátky. Ale jinak vlastně v tom zápase to rozhodli vlastně střídející hráči. Uh, tam přišel vlastně party Tomiasu a Havertz a Martinelli, protože Trossard začínal v základu, ale vlastně v tu chvíli uh, vlastně všichni těhle hráči, kteří tam nastoupili, tak uh, vlastně byli u toho klíčového gólu. Takže tohle byl jenom ten příklad, co mě napadne z hlavy, ale celkově jsem byl docela spokojený vlastně s tím, uh, že, do, že, si dokáže jako toho všímat. A jakoby správně, dejme tomu, zareagovat, a, i když tam určitě byly i nějaké přešlapy. Druhá věc je to, jak dokáže vlastně pracovat a, s tím širším kádrem. To si myslím, že se úplně nezměnilo. A, tam pořád jsem měl strašně moc a, zápasů, kde, kde jsem vyloženě že mě viděl, že by klidně mohl využít a třeba si připravit prostě ty hráče pro to, aby a, byly a, pak vlastně k dispozici pro, ty, pro tu klíčovou část sezóny, kdy ti třeba vypadne nějaký klíčový hráč. Uh, to se nestalo. Pořád vlastně se hrálo na extrémně jako úzký kádr a prostě ať už to, ať už potom vlastně, když, i když byli k dispozici hráči prostě jako Vieira, Smith a, a další, a možná vlastně i Kivior, který vlastně tam byl potom jako znouzectnost v určitý fázi sezóny, a takže nejenom tihle hráči širšího kádru, ale a, jak i správně tady je poznámka, tak i ti mladí hráči, že vlastně ve chvíli, kdy třeba v Lize mistrů už, byl, a, už bylo rozhodnutý o tom, že Arsenal postoupí ze skupiny z prvního místa, tak i ani v tom zápase vlastně nenastoupili a, mladíci jako prostě Royal Walters, který už tam připravil několik sezon a je viditelně jako má na dospělý fotbal. A, a potom ty super talenti jako Miles Kelly a Uh, Miles Lewis Kelly a ten uh, a samozřejmě, který by měl teď udělat svoje krůčky jako do toho prvního týmu příští sezóně, ale vlastně ani v takovýchto zápasech, tak uh, hráči nedostali šanci, i přesto, že byli třeba na té lavičce připravení. Takže uh, myslím si, že tohle by se rozhodně Arteta měl jako přestat bát a zařazovat přesně tyhle hráči, protože jak už to vidíš třeba v případě Liverpoolu, najednou ti z toho můžou vyrůst hráči, kteří. Uh, který by mohli jako. Uh, Možná vlastně, vytlačit těch vod... hráčů z základné. Državky. No jasně, přesně tak, přesně tak. Jo. Ať už to byl že o Bradley, uh, Bradley v Liverpoolu, nebo vlastně ještě před pár sezónami doká dokázali uh, zařadit hráče jako Curtis Jones nebo Harvey Elliott. A teď vlastně se stávají třeba jako důležitou částí toho, toho týmu, zvláště v případě třeba toho Eliota. Hmm. Takže myslím si, že v tomhle to má velký mezery. Samozřejmě je tam ten protiargument, že už takhle má vlastně Arsenal jako mladý tým a potřebuje jakoby hrát ty, ty mladí hráče, aby se ještě posouvali dál. Ale i tak si myslím, že by strašně moc příležitostí k tomu, aby ty šance dostávali. Jednou z hlavních tém této sezóny nejen Premier League ale i celkovo fotbalu byly zranění, velké množství zranění. Vieme že například Erik ten Hag o tom pravidelně rozpráva, pravidelně se na to vyhovára, rovnaké problémy, ale postiholný například Newcastle, z těch menších týmů, my jsme rozoberali v našem podcastu například Luton, eh XY nějakých dalších týmů. Vieme že problémy má například Real Madrid s ac Arsenal také to něco nepostihlo, dá se povedat. Uh, byl tam Timber, že jo, celou zranený. zraněný. Ale myslím tak z těch klíčových hráčů, tak že například City vypadal uh, KDB party. a Haaland. Je party, totožná strata. Protože KDB například uh. a Haaland jsou prostě ty klíčoví hráči, můžeme povedat. Jasně, ale jakože party byl pro minul, v minulé sezóně Samo prostě ne. to, co byl Rodry, Rodry pro Manchester City, tak to byl party prostě pro Arsenal. Mm -hmm. A i tím, že tam samozřejmě byl Rice, tak se to trošku schovalo, ale viděli jsme, že vlastně ve chvíli, kdy mohli hrát oba najednou, tak to najednou taky bylo jako o ničem jiným. Takže tyhle ty dva, to byl jako nějaký strátek, který byl celou, celou sezónu pak vlastně na pár zápasů, podobně jako to měl třeba City, tak Rodry vlastně vypadl jenom na pár zápasů a v tomhle případě to byla podobná situace se Sakou. Ten nemohl hrát právě přesně zápas proti City a teď ke konci, mm -hmm. sezóny už tam měl nějaký uh, ty, ale rozhodně souhlasím, že těch zranění jakoby v porovnání třeba prostě s Newcastlem, Chelsea, United, tak bylo minimálně a třeba to, že dokázal vlastně Saliba odehrát všechny minuty tuhle sezónu, to se vlastně povedlo jenom jemu a Maxu Kilmenovi z Wolves, Uh, tak byla velká pomoc v tom, že nemusel uh, Arteta na to nějakým způsobem reagovat a nemusel dojít ty situace jako minulý rok, kdy uh, holding vlastně musel odehrát velkou část těch zápasů. Ten závěr sezóny, nějaký poslední. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Jo, jo, jo. Jste na to připravení, Lebo ty jsi tak trošku vyčítal tomu, Artetovi, že ani v těch zápasoch prostě nějak neprerotoval, že někteří hráči dostávali méně šanci. No a přece jen, když se například zraní v té klíčové části sezóny, dáme tomu Saka Odegaard Rice máte tam připravené fakt také creation, že to dokážete zalepit. Protože fakt celavam uh -huh. vám uh -huh. výbava, to... to je to, uh -huh. buď chvála, alebo, nevím, šťastie, náhoda, nevím. Samozřejmě asi i trénink, uh -huh. to má nějaká ta fyzická, fyzické věci hrajou v tom v tom něco, ale fakt těch zranění možno nebolo tak vela, neboli možno tak ty nejkľúčovější hráči out, tak toto máte podľa teba dobré ošefované. Hmm, rozhodně líp než v minulých sezónách. Přece jenom to, že už tam nejsou vlastně tihleti hráči. Vlastně už tuhle sezónu odchází taková ta poslední skupina hráčů, kteří když nastoupí, tak je to jako viditelný down, downgrade, přesně jako Elnany, Cedric a Holding byli taková poslední trojice, tak všichni během týhletý sezóny nebo po ní odchází. Hmm. Takže ve chvíli, kdy ti vypadne ten stoper, tak už se jakoby poradíš jiným způsobem. Máš tam jako ty univerzály, typu prostě Kivior, Tomiasu můžeš prostě stáhnout Whitea na tu stoperskou pozici. Ve středu zálohy tam je to podle mě uší. Tam vlastně jsme viděli, že vlastně v případě, kdy nebyl k dispozici party, tak to museli hrát v celou první polovinu sezóny Rice s Havercem, což byla jako hodně, hodně, ofenzivní varianta a vlastně i Jorginho tak měl celou sezónu jakoby vlastně omezený možnosti toho využití, protože měl, má vlastně dlouhodobý problémy se zády, takže vlastně ho můžeš využít jenom na určitou uh, vlastně porci těch zápasů, jinak tam hrozí vlastně dokonce prej riziko jako konce kariéry. Takže Jorginho je sice jako takový talisman, ale vlastně nemůžeš ho využít uh, úplně ve všech zápasech. Takže v, v tom středu zálohy rozhodně je potřeba, aby přišel tím, že party je taky na odchodu, že teď vlastně je, vlastně je k dispozici v případě jako nějaký nabídky, má si prostě hledat nový klub, tak vlastně podle mě musí přijít aspoň dva záložníci. Mluví se samozřejmě o nějakým tom, nějaký té top posile, prostě jako už je to ten Bruno Gimareš, Douglas, Douglas Lewis a podobně. Ano, ale a vlastně tím tou to druhou volbou, o který by mohlo jít, tak je třeba, teď nevím, jestli to přečtu dobře, Kintán Timber což je vlastně dvojče, dvojče Jiréna Timbra, který hraje a vlastně takový jako univerzál ve středu zálohy v sestavě v mm -hmm. Takže to by mohlo být vlastně taková jako druhá možnost do té do zálohy. Po případě, kdyby nevyšel žádný přestup, tak by se tam mohlo počítat buď nevím, se Sambim nebo s někým takovým, ale jakoby rozhodně tam je, je třeba nějak rozšířit ten kádr. No a ještě se říkal o tom Sakovi, tak to je to, co jsem zmiňoval, no, že, že ten nějaký levonohý hráč na pravou stranu, by se zkrátka snesl. Mm -hmm. Takže... Takže tak, no. Mě právě zaujímalo, že jakoby by se s tím Arteta vysporiadal, samozřejmě já pro Emráčo Marznalu zranění, ale ako by se vysporiadal, a to tak vezmeme, tak vaším KDB je vlastně Odegaard, že jakoby by se vysporiadal mm -hmm. s touto absenciou, protože nevím, či ty, ale dost veľa novinárov, analytikov označuje právě Odegaard za nejlepšího hráča Arsenalu, můžeme, nemusíme souhlasit, mm -hmm. ale určitě to je ta kreativní zložka v strede zálohy, a OK, možno toho Halanda nemáte, ale máte tam, dajme tomu, toho Saku, tak toto by bolo podľa mě velmi zaujímavé sledovat, že ako by si sa s tým vysporiadali. Protože... Rozhodně. No. Ale ještě, ještě jeden point, jak si říkal o tom, jestli je to jakoby na chválu nebo jestli je to štěstí, tak jsme viděli zase po příchodu manažerů, jako je uh, i vlastně ten hach uh, i, i, i možná z části početí, no, a další vlastně, uh, trenéři, kteří jsou uh, pověstní prostě nějakým jako možná příliš náročným uh, tréninkovým způsobem, i v, i v částech sezóny, kde, kde, je, ten, kde je to mužstvo zkrátka uh, už jako na, na hranicích nějaký, nějakých svých sil tak to může hrát takovou velkou roli. No. Takže ať už, je, a když jsme se podíváme i na Manchester City, vlastně v těch předchozích sezónách, tak mají tak jako velký štěstí na to, aby se jim ty zelení vyhybaly. Vlastně tahle ta sezóna je taková první, kde jsme u nich viděli nějaký jako velký citelný ztráty, který by poznamenal tu sezónu v podstatě na velkou její část takže možná to bude i právě tím jednak herním stylem, ale i vším tím v pozadí prostě, jak jsou ty tréninky plánované, jak, jak obecně prostě hlídají zátěž, nebo individuální zátěž těch hráčů i to, co jsme se bavili třeba u Manchesteru City, jak dokážou vlastně časovat formu těch jednotlivých hráčů a, a vlastně fakt jako to monitorují každému hráči možná individuálně nebo aspoň takový jako nějaký můj předpoklad. Takže nemyslím si, že je to jako jenom o štěstí, ale vyloženě o individuální práci s těmi, s těmi hráči a vlastně jak jim dokážou a, dávkovat ty tréninky, protože jakoby i když tam můžou být nějaký... A, jako výjimky, vyloženě jako nějakých zanedbání prostě životosprávy a tak dále, tak si myslím, že většina těch hráčů na tom topu uh, jako nemá ža, nějaký jako výrazný uh, prohřešky proti, proti tomuhle, že, že vyloženě je to jako o těch uh, tréninkových dávkách, ale to je spíš jako to je už uh, taková fabulace. Ještě <laughs> uh -huh, uh -huh. se trošku vrátíme uh, právě k tomu titulu a potom si je tu vrátíme k tým ještě nějakým hráčům, kterých tu mám vypísaný, k kterým se podle mě nějak Něako detálnejšie vrátit a pozrie se na nich, tak dost velmi takovou, by som povedal, diskutovanou témou bol ten predposledný zápas Johnny Manchester City, kde vlastně hráli oni proti Spurs. Spurs je váš mm -hmm. prirodzený a najväčší konkurent, tak jednak taká všeobecná klasická otázka z mojej strany, že ako si ty prežíval tento zápas a ako se cítil jako fanoušek Spurs 90 minut. <laughs> Uh, samozřejmě ten zápas jsem sledoval. Uh, bylo to zajímavé, myslím si, že uh, hráči z včetně manažera, prostě předvedli uh, dobrý výkon, je to takový jako standard proti Manchester City. Uh, a zkrátka to jako nedopadlo uh, kvůli, kvůli, té jako ne, neproměněné šanci Sona. Uh, možná to, sválky. mohl mít jako, Právě, mohlo to mít, jako, mohl mít uh, jako za tu atmosféru na, na, tom stadionu, jako, že by to měl mít nějakým způsobem v hlavě, možná ano, ale jako, Nemyslím si, že by to udělal vyloženě jako na schvál nebo tak, že, že jako máš tam nějaký, nějakou pochybnost ve chvíli, kdy prostě do toho míče kopeš, možná, mm -hmm. ale určitě ne, určitě ne jako na schvál. Mm -hmm. Takže uh, podle mě jakoby tady na, na tomhle místě je, je třeba prostě klást si otázku maximálně jako na ty fanoušky, jak se s tím potom vyspořádají, že fandí proti svým klubu a zároveň i to, že Arsena vlastně v tu chvíli fandí svým konkurentovi. Ale co se týče jako hráčů a, a trenéra, tak si myslím, že to bylo v pořádku. A další otázka je samozřejmě to, co se jako linulo, dejme tomu z toho pozadí, že uh, vlastně Anže uh, naznačoval, že nějaký takovýhle hlasy byly vlastně i uh, zevnitř toho klubu. Hmm. Prostě, no, že ať už to byl prostě někdo z managementu nebo prostě nějaký zaměstnanci, tak jsou samozřejmě i, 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 někteří z nich jsou prostě fanoušky toho klubu. Uh, taky jakoby neměli by to asi promítat potom, uh, jakoby, aby tam roznášeli vlastně nějakou takovouhle náladu po klubu. To si myslím, že není vlastně uh, asi úplně správný. A když jsem se nad tím tak zamýšlel, tak dovedeš si představit nějaký jiný, uh, nějakou jinou rivalitu, protože tohle samozřejmě v podstatě jedna ze dvou největších rivalit uh, prostě v Premier League, že jo? máš prostě Liverpool, Manchester United mm -hmm. a Arsenal proti Tottenhamu jako ty vyloženě jako z těch uh, samozřejmě těch týmů, co jsou v první lize. A... Nedovedu si představit jako v, jiných, v, jiných, vlastně v těch zápasech, že by někdo nějak upřednostňoval prostě úspěch nebo neúspěch rivala nad úspěch svého týmu. Mm -hmm. Já si to opravdu je, ani představí, jsme o tom právě s prážem měli na našem rozkecánu debatu, že čím jsem mm -hmm. se do toho věděl v cítit, protože to ten fakt bojoval o, o ligu mistrů, a kdyby ten zápas vyhrál, tak oni by v té Ligi a kdyby teda ty výsledky ostaly rovnaké i v tom posledním kole, tak byli by v té ligi majstrou a byl by to mm. pro nich fantastický úspěch a velká sezóna. Já jsem povedal, že se do toho nevím cítit, že by jsem fandil mm. v nějakom zápase Díky, já říkám, nie se fakt, můžstu. že jo, Já si fakt říkám, že i ten Manchester United nebo Liverpool, že ty fanoušci jsou prostě možná jako ještě natolik hrdí, že by fakt jako chtěli za každou cenu prostě vítězství svého týmu, i kdyby to bylo jakoby postavený možná jako ještě radikálně, že jim by fakt jako o nic nešlo a mm -hmm. vlastně pomohli by prostě tomu rivalovi. Mm -hmm. Myslím si, že nebo aspoň takový byl jako nějaký předpoklad, protože aspoň to, co zaznívalo prostě, co jsem tak nějak si vyslechl prostě z různých fanouškovských táborů, tak jsem se usoustředil právě na Liverpool a United a myslím si, že tam by pořád, že jsou jakoby v tomhle tom no. ale. Já ja si myslím, Težko že, říct. no, jako já ja bych ja si neviem představit, že by som fandil v zápase United-Liverpool-Liverpoolu. Já ja si to uh -huh. fakt nevím představit. Fakt ne. To je prostě velký zápas a no, extrémně náročné. Možná, kdyby to bylo, že priamo o titul, že keď nás porazí získajú získají titul, že, jako by, že kdyby na, vlastně neexistuje scénář, v tom bych se to uh -huh. fakt, to si to představit. Ako, ja, mně to přišlo z strany, to ten fakt dost úbohej ze straných fanoušků, že vlastně chtěli udělat všechno pro to, aby Arsenal nevyhrál titul. Mm -hmm. jako, možná by to bylo podobně na druhou stranu, to nevím, nedokážu to představit teď v tuhle mm, chvíli. To je pravda. Uh, protože pře přece jenom jako uh, fanoušci Arsenalu jsou teď sebevědomí díky tomu, kde se Arsenal nachází. Takže myslím si, že v téhle tý situaci by prostě řekali prostě spíš jako Kašlu, kašlu na Tottenham, prostě chceme vyhrát. Mm -hmm. Ale možná kdyby to bylo prostě naopak, že, že, že by byl prostě Tottenham ten tým na koni tak možná, že by, že by to bylo podobné. Ale jako čistě z toho, jak moc se jako tyhle ty dva týmy nebo ty fanouškovské tábory nesnáší. No. Že to je fakt jako uh... Pak největší rivalita. Ale nedáváš to nějakou Sony mu zavinu, lebo já už jsem viděl různé analýzy, ne. že Sony to mohl radšej lobovat se z toho Ortegu například. Spíš jsem si myslel, že protože on jako většinu tyhle ty breaky přesně proměňuje proti Arsenalu. Proto, proto to <laughs> bylo jako dost by ještě... právě. No. no. ano, ano, právě. A vlastně má i strašně dobrou bilanci proti Manchesteru City. Mm -hmm. To jsem jako až, až bylo jako úplně strašidelnou, že má možná jako bod na zápas, nebo něco takový možná ještě víc. Z těch, zvlášť jako i proti Guardiolovým City. Takže tady to bylo takový, že škoda, ale jako by měl, měl, to dávat podle mě jako takhle po bitvě generál samozřejmě, a měl to dávat spíš jako po pravý straně podle podel, podel Ortegi, no. Ale mh, nemyslím si, jako, jako ještě jdu zopaku, fakt si nemyslím, že by, že by, to dělal na schvál. Že konšpiráci jak jako dáváme někde na smetisko, hej? Jo, ale jako samozřejmě já nejsem možná ten typ prostě tohohle úplně fanatického fanouška, že častokrát si spíš na ten fotbal dívám jako nějak analyticky nebo tak. Takže to ale možná zaregistroval, si tý tý daje. No. zaregistroval si nějakou možnou nenávist alebo nějaký prílišný hejt na, na Sonyho. Já ja nevím, jak to máte vy fanúšikovia Spurs, ale já Sonyho vnímám jako velmi pozitívnu postavu o futbale, dokonca príhoda. Ja jsem se v Maroku rozprával s jedným guidem, kterého jsem mal na půšti. Já ja jsem se o něčeho pýtal mm -hmm. o futbale a tak. A on mi povedal, komu fandí, už jsem aj zabudol, komu. Myslím, že povedal asi, asi, asi Real, alebo Barsu, komu. Ale čo mm. mi jako tak fakt, čeho oddrbalo dekel bylo to, když mi povedal, že jeho nejoblíbenější hráč je Sony. <laughs> Hej? Tak, že či ty jsi zaregistroval nějakou Medzi vámi fanoušek, fakt, že nenávist na Sonyho, Lebo fakt Sony je pozitívna postava, a keď má tam možná nějaký jeden lapsus, no... ale zaregistroval jsem no, tý v táboře Arsenal rozhodně není oblíbenou postavou. To vím, protože a, <laughs> on je jakoby a, častokrát právě v těch zápasech v těch vzájemných tak on jakoby bere tu rivalitu jakoby za svou, ale fakt jako v tom, tomu, asi ze strany Tottenhamu prostě pozitivně slova smyslu, uh -huh. a kromě toho, že předvádí dobrý výkon je prostě dává gole asistence, tak častokrát si tam prostě jako nejde daleko pro nějaký zákeřnější faul a tak dál. Takže uh -huh. on a, jako není rozhodně vnímaný jako pozitivní postav v táboře Arsenalu. Ale celkovou určitě ano. No, asi, asi jo, ale jako Nevím, jakou, jakou roli to v tom má, protože on jako by svým herním projevem nevymyslí jako nějak extrémně jako uh, hráč, který ho by každý miloval. Ne, tak to, to možná ale... je to takhle můj pocit, ne. lebo já to Sony ho milujem, <laughs> takže možná to je to můj... No, ale rozhodně jako, rozhodně lepší než Kane, že jo, kdy tady tam měl pořád, ty svoje jako stoličky a, a prostě loktík, lokte to a podobně. Ale bude takže... No, nebo dále. <laughs> Nebo v, tú, v, tuhle chvíli je to Romero, že jo, ten, ten největší drsňák tam, takže... Aha. Takže zaregistroval drzňák. si nějakou takovou, že hate alebo nenávist na Sonyho. Jo, určitě, určitě, jako část, část fanoušků je vždycky samozřejmě taková, takže hmm. jako zvlášť, když budeš brát jako ty úplně extrémní nevím, Twitter účty, tak, aha. no, tak to. Tam to vždycky něco najdeš. Aha. <laughs> takže jak bychom nějak teda zabilancovali sezónu, uh, tak teda máte těch 89 bodů, skončili jste uh, bez té trofej a teraz opět taká reakce, možná nějaký banter, že už jsme to rozoberali, ale hmm. čo sa teraz vyhadzuje, no tak samozřejmě, ten hák získal viac trofejí ako Arsenal, <laughs> tak mali <laughs> ste vôbec vy sezónu? Dá se to považovať za, za úspech? Keď už aj ten, ten hák, ktorého ja tu vyhadzujem už snáď pol roka, ktorý skončil na 8. mieste, získal viacej trofej jako ten často ospevovaný a vynášaný Arsenal s najlepším futbalom na světě? To... je to úspech? <laughs> Uh, jako myslím si, že rozhodně má, nebo takhle, můžeme říct, že prostě uh, Arsenal v tuhletu sezónu byl prostě míle daleko, nebo výkony Arsenal byly na míle daleko od výkonu Manchester United. Uh, potom máme, uh, jakoby ten banter. tak jsem si vyloženě hledal prostě ty Twitter účty toho, mm -hmm. toho United a ještě jsem se dohledal prostě přesně ty uh, stotožní situace, kde uh, United skončil druhý nebo třetí teď v té sezóně, kdy Arsenal skončil osmý, to byla ta první Artetova sezóna. sezóna. ano a získal FA Cup. A v tu chvíli vlastně, že Arsenal to oslavoval a tak dále, a vlastně t, přesně tyhle ty účty typu prostě Trey a, a přesně podobnýhle úplně mm -hmm. jako Delulu, tak říkali, hej, oni se snad myslí, že mají lepší sezónu, než my, jenom protože získali nějaký prostě usmrkaný FA Cup, takže myslím si, že tady, tady je odpověď, že vlastně. kdyby to bylo naopak, tak hned prostě by fanoušci United prostě začali bránit svůj tým, že ta jejich sezóna byla lepší. Mm -hmm. Já si nevím představit jinak, že v tom vesmíru může být sezóna Manchester United lepší jako sezóna Arsenalu. Pak mm -hmm. si to nevím představit, že v tom. Možno bych si... no, jako, to si... Když to bereš jenom optikou prostě získaných trofejí. No. no asi, to je, asi, to je, to je asi jediné. Mm -hmm. Možno, kdyby to bylo fakt také, že já nevím, že vyhrali jsme Evropskou ligu, tým pádom se kvalifikovali do ligy majstrov, skončili jsme 5., mm -hmm. tak si povím, no, OK, tak oni bojovali o titul, že sa, boli samozřejmě lepší, ale Suma sumáro jsme dosiahli to jisté. Tak jsem si povedal, no, že nemáme lepší sezónu, ale že to nebyla taká tragédia. Ale vyťahovat se tu ze fake upom a hádat to na a mi přijde také fakt je fakt velmi vysopa mm -hmm. dětinské. A já ja jsem si dokonce dneska... Ale jinak. Já jsem tak dneska čítal komentáře. A právě ten Arsenal používají často fančko United jako právě nějaký argument na to, aby ten hag ostal manažerem. Uh, Pozrite, jaký uh -huh. aký futbal hrá pod Artetom a stále jsme získali o jednu trofej viac v tejto sezóne ako oni. Ja by som mu dal ešte šancu v ďalšej sezóně. Hmm. Tak. <laughs> jo, ale tak uh, to podle mě, podle mě to může být legitimní přístup, protože jsme viděli prostě, uh, zvlášť jako než přišel Guardiola, tak vlastně dominovali prostě tomu, tomu anglickému fotbalu přesně tyhle ty jako vítězní manažeři, mm -hmm. kter u kterých se úplně nedbalo na to, jak hrajou, ale za každou cenu prostě vyhrávali, jo. Uh, prostě od Mourinha přes uh, na Infanchala, uh, prostě vždycky jako doručili nějakou, Kontej, nějakou trofej, i když třeba tu největší. Ano, Conte, Tuchel, že jo. Mm -hmm. uh, takže ono to dává nějakým způsobem smysl, že, že aspoň jako jeden z těch týmů, protože když potom navážeme i na, tu, na to hídou téma, uh, tak uh, se jako všichni vydávají tu, dejme tomu Guardiola Arteta uh, cestou. jako mm. stylem, cestou přesně tak, a tak může tam být prostě nějaký tým, který jim prostě vy ten míč a my si vezmeme vem, tři body tímhle tím stylem prostě se ten hák zatím prezentuje, tak uh, může to být jako podle mě cesta, která může vést k nějakým trofejím, ale nemyslím si to. Uh, zvlášť jako ve chvíli, kdy jsou ty týmy na takové úrovni a budeš cílit na jako, dejme tomu vítězství uh, v Premier League, tak uh, to podle mě není dlouhodobě jako udržitelná cesta. No jasné. Takže abychom to zhodnotili úspěšné, neúspěšné, jako by to možno oznámkoval, my tu rádi s Lukášem uh, mm -hmm. známkujeme, hodnotíme, tomu od 1 po 10. Hmm. No, uh, asi jako něco jako 8 z 10, protože, nebo možná 7 z 10 kvůli té lize mistrů, protože tam se podle mě mohlo dojít dál. Uh, že třeba kdyby to bylo semifinále, tak tam máš uh, jako nějaký, nějaký, jako další ještě progres navíc. Takže něco mezi 7, 8 z 10 uh, by se to asi dobro, Protože fakt jako v té hlavně v té druhé polovině sezóny, fakt jako Arsenal to udělal strašně málo, jako špatně mm -hmm. a takže jediný, co prostě nevyšlo, uh, jsou, jsou přesně ty trofeje takže je to prostě těsně pod vrcholem což je i moje hodnocení, takže mm -hmm. My tu máme tak zaužívané na Arsenal hodnotení i ty stupěnky tak myslím, že po minulé sezóně si rozpadal, že jste na třetím ak se nemýlím, že jste ještě preskočili, hm. potom už byla čtvrtá fáza, ak se nemýlím, naposledy. No podle mě jako čtvrtou fázi musíš zakončit tím, že začneš, tím, že poprvý vyhraješ ty trofé. A pátá fáze by měla být jako uh, stabilizace uh, vlastně a pravidelné sbírání. Takže v čtvrté fáze, když jste blízko. J jsme, ve jsme, jsme ve čtvrté fázi, jsme ve čtvrté fázi ale vlastně uh, vstupem. <laughs> ano, přesně <laughs> tak, že vlastně zakončit fáze, konec čtvrtý fáze bude chvíli, kdy kde uh, Arsenal prostě získá nějakou tu velkou trofej. Mm -hmm. OK, tak uvidíme teda, kolko ještě sezóna to budete potřebovat, či to teda už bude v té následující sezóně, alebo uh, potom až těch dalších. Máme tu ještě slibované, my jsme už dost vlastně hráčů rozobrali, by som povedal, nebo celkovo nějakou sezónu v tom posledním uh, poslednom těsně před titulom. Veda se toho nezmenilo, ale možno Můžeme dať ještě tomu nějaký taký detailnější nádych, právě sa možno pozrieť na jedno velké překvapení, hlavně teda druhé polovice sezóny, na jedno velké sklamanie tejto sezóny a kvůli tomu potom můžeme doplnit ještě nějakým nejlepším hráčem. Začal bych som právě tím uh, asi největším prekvapením, aspoň pre mňa v, uh, v tej druhé polovici sezóny, to je vlastně Kai Havertz, to je vlastně jméno, které je tu v podcastu, tak je na našem vlastně všade vzbudzovalo různé emoce, od nějaké, by som povedal, prílišnej ochrany a zastávania sa až po nejakú... Širú nenávist. Širú nenávist, presne tak. <laughs> to fakt boli zmiešané, zmiešané diskusie. Jedni ho bránili, druhý sa z něho smiali, potom sa spievalo vaka vaka a neviem čo všetko. Tak... <laughs> Aký progres podľa teba urobil, alebo vlastně v čom ten Havertz je aktuálně, iný oproti tomu Havertzovi v Chelsea? ako ty vlastně hodnotíš ten jeho prestup, lebo dost se špekulovalo o tej prestupovej čiastke, my jsme to rozoberali s tým Masonem Mountom tu kedysi, a samozřejmě mm -hmm. potom tam je ta asi stále nepotvrdená zpráva s tým jeho platom, že ten je údajně velmi velký, to teraz už už jsme to mm -hmm. rozoberali, že či je to pravda, nebo není to jo, pravda. ta částka víceméně bude souhlasit tam jenom o to, jestli je to jakoby základ, nebo nějaký bonus, se tam prostě počítají nějaký bonusy. Mm -hmm. Každopádně, čo ty a Kai Havertz, a ako to můžeme vlastně po sezóně hodnotit. Mm -hmm. No já si myslím, že nakonec jako pozitivně, samozřejmě já jsem ho obhajoval, dejme tomu, od, od začátku. Hřína. No od začátku jsem říkal, že bude dobrý, mm -hmm. ale jako rozhodně jsem říkal, že je dobrý. Mm -hmm. Že vlastně fakt ten první úplně jako začátek té sezóny byl fakt jako špatný ve všech ohledech, že individuálně uh, tam měl prostě strašně moc prostě těch špatných dotyků. Uh, měl tam uh, fakt jako Špatně jako rozhodování v těch situacích a strašně špatně se zžíval s tou pozicí v, v té záloze. Potom se na to tak nějak jako začal adaptovat a vlastně i v té záloze si našel nějaký svoje kvality, které mohl být vlastně užitečný toho týmu. To byly ty odebrané míče, vlastně vzdušní souboje a tak dále. V tom vlastně v některých těch statistikách vyloženě jako dominoval i Premiér League, přesně hlavně v tom napadání a tak dále. No, ale samozřejmě ten, ten jako viditelný převrat k tomu, aby jako jsme ho vnímali pozitivně, nebo většinová i fotbalová společnost ho vnímala pozitivně, a to bylo vyloženě jeho jako, mm, přerod prostě v útočníka, nebo řekněme toho, toho útočníka, který hraje, dejme tomu, tu druhou desítku vedle OdeGorda a dokáže se vlastně vysouvat na hrot a dál tam vlastně plnit uh, ty úkoly, ty účastnice prostě dů, dů, ve velkým míře těch vzdušních soubojů a tak dále. Uh, v porovnání s Chelsea, tak si myslím, že mnohem víc jako haverec vynikne vlastně přesně v tomhle týmu, který se snaží prostě té hře dominovat, což vlastně v Chelsea, jestli si ne, jako nespom, ne si na moc zápasu, kdyby tak, takhle jako by Chelsea hrála, samozřejmě proti slabším soupeřům, jim je tomu ano, ale v podstatě celá ta tuchlova éra byla m, jako, hlavně o tom jakoby pevným systému a dejme tomu tomu protiútokujímu, protiútokujímu fotbalu. A takže v tomhle tom Havertz může být užitečný, pak už vlastně bylo vidět, že když se mu zvýšilo sebevědomí, tak dokázal i líp kombinovat, prostě dokázal si zbíhat jako by hloub do pole a hlouběji do pole a za, třeba zapojovat se i do rozehrávky. samozřejmě se zvýšila úplně markantně ta produktivita. takže nakonec vlastně končil, jsem si to nedávno nějak počítal s nějakými 20 gólová ten asistencí dohromady má. Aha. Jo, on měl vlastně dohromady jako těch 14 plus 7, mm -hmm. s tím, že vlastně a, Mám takový pocit, že to vycházelo víc než pod na zápas, vlastně z těch zápasů, který nastoupil na na té na hrotové pozici. Takže jako opravdu, jako kdyby jsme chtěli hledat útočníka, tak v tomhle tomu Arsenal už našel, pokud by to dokázal udržet vlastně i v další sezóně a hlavně celou tu sezónu v té hrotové pozici. Mhm. Ale pořád je tam jako strašně moc otazníků, jestli to dokáže udržet a jestli s ním Arteta skutečně na tu hrotovou pozici počítá. Mhm. Ak keď nepočíta na tu hrotovú pozíciu, tak myslí si, že na tej uh, ľavej zálohe poviem to, alebo v celkov tej zálohe, na tu vedľa odegarda, že tam ťa nejako presvedčil, že by to mala byť ta lídrovská osobnost, alebo ta ťahová osobnost za nejakých, neviem teraz sklako stál 70-60 miliónov, neviem, už koľko stál. Uh -huh. Přijde ti tam ako ten hráč, ten hráč uh -huh. 70 miliónový líbí se mi tam jako o hodně míň. Mm -hmm. uh, musím se přiznat, že jako dlouhou dobu jsem byl za to, abys tam jako zkoušel a byl vlastně jako produktivnějším šakou. Lebo každý si ale prostě představil, prostě ne... že Kai Havertz mm -hmm. druhá vlna, ľava záloha, že to bude prostě nějako fungovat, mm. ale realita je trošku jiná. No, hlavně ono je to nefunkční kvůli tomu, že Arsenal tím trochu ztrácí uh, vlastně jako dominanci v té záloze. Mm. No to přesně tak tu stabilitu, no. že, že, jakmile se proti tobě postaví prostě nevím záloha Bruno Gimara, a Linton Willock, tak najednou tě úplně jako přeběhají a, a, můžou tě relativně jako snadno, snadno zničit. Mm. Takže uh, i z tohohle důvodu uh, bych prostě chtěl haverce na hrotu, jak tady uh, doplní statistiky, že vlastně uh, co se týče jako zapojení, tak uh, teď vlastně do, uh, překonal ty dvě sezóny v Chelsea poslední v té první v Arzenalu mm -hmm. a zároveň dorovnal nějak sezónu, co měl v Leverkusenu. Takže takže už jakoby můžeme možná mluvit o tom, že se Havertz trošku jako vrací do formy, ve které měl přicházet na ostrovy, ale je to strašně malý vzorek na to, aby jsme to, to mohli tvrdit jistotou. Mm -hmm, určitě v tom, na to musí nějak nadvězat, to bude velmi, velmi důležité mm -hmm. a velmi klíčové a sám jsem vedavý na to, že jako bude, alebo či zvedí je a ako ho bude zvádat ten souboj s tým mm -hmm. útočníkem, který zřejmě príde do Arsenalu. To může být celkom mm -hmm. zajímavé, že len aby to neskončilo tak, že príde nakonec nějaký drahý útočník a nakonec ho posadí Havertz. Může, může být. Uh, Teď pravděpodobně bude i jedničko uh, na útoku německý repre, že A, plus... no, <laughs> a to vlastně tam bude mít podobný spolu. Ano. A vlastně tam bude být taky vlastně s typickým útočníkem Fulkrgem, že jo? Mm -hmm. Vo forme hrajúcim. Ano, mm. takže i tam to vlastně můžeme vidět, kdo, kdo se tam nakonec teda prosadí. Mm. Uh, no a ještě vlastně teďko, uh, dneska to bylo, kdy se na transfermarktu zvětšila cena právě Kaja Havercovi na nějakých 70 milionů euro. Tak to znamená, že Haverc. Darovnal svoji cenovku. <laughs> Haverc byl program a dorovnal svoji cenovku. <laughs> tak jsem si vzpomenul, při tom, jak jsem rozprával novému útočníkovi, si pamatám, jako přišel do Manchester United Angel Di Maria, čo by asi nejlepší hráč na světě z toho Realu Madrid mm. a nakoniec ho fanchal posadil na úkore Šliho Janga. tak na by to tak nedopadlo, že príde k vám nějaký svetový útočník a nakonec ho posadí Kai Havertz. No, to, ale bylo by yes. to príjemné asi a velmi také mm -hmm. a vtipné. Poďme na to také asi najväčšie sklamanie, alebo možno na to jedno z tých dvoch najväčších sklamaní, aj keď možno toho Zinčenka sme nejako čakali, že by to mohlo nejako dropnúť, alebo že by to v istých fázach zápasu nemuselo byť ideálne. Ale chcem hlavně měřit na toho Martinelliho, který určitě asi je to největší zklamání Arsenalu. Tam se asi Johnny zhodneme já si myslím, že ten Zinčenko jako byl horší hráč, horší hráč. než Martinelli A zklamaně, uh -huh. když to budeme vyslovně. Uh, Martinellem může být zklamání, ale vlastně, uh, když to jako nějak zobjektivizujeme, tak hlavně to bylo vidět v tom posledním zápase, kde Martinelli nastoupil na parovém křídle místo Saky, uh -huh. uh, místo zraněného Saky. Uh, tak tam bylo strašně moc vidět, v čem vlastně je Saka lepší oproti Martinellemu. Samozřejmě mají uh, odlišné nohy, takže tam to můžeme brát s rezervou, ale je to vyloženě to. Ta jako herní inteligence hlavně na poslední třetině hřiště, protože tam vlastně Martinelli má hrozně omezený možnosti řešení. On to buď zkusí prostě rychlostí jeden na jednoho, mm. anebo to prostě pálí uh, při první příležitosti prostě nepřipravený centry do vápna, většinou na nikoho, nejsou míření. Kopně bež. Takže... No, takže on je prostě takový, když to přeženu, nebo ne přeženu. prostě přerudnal bych to k do kůvy. Uh, fakt jako dobrý hráč na pohled, prostě odmaká si to, uh, dostane vlastně, vlastně díky své rychlosti dost do, do strašně moc šancí, ale ve chvíli, kdy dojde na to finální řešení, tak tam je strašně slabý. Mm -hmm. Takže Chýba ono... Mu se to my, je to možný, že tam vyloženě se dostávalo těch situací, které nemohly neskončit buď obrovskou šancí nebo gólem, že, že se s ním jako víc vyhověl. Ale uh, myslím si, že tuhle sezónu mu to zkrátka by přestalo vycházet to, co mu vycházelo v minulý sezóně. Mm -hmm. Že uh, tam vlastně měl fakt jako štěstí na to, na to zakončení, že buď se dostával do třeba samostatných uniků, nebo prostě do situací, kde už před sebou neměl moc obránců a vlastně tam když nepřemýšlel, tak prostě to vyhodnotil, co co mohl a většinou z toho byl gol. Zatímco v téhle sezóně, buď uh, se jakoby příliš zamyslel, dejme tomu, nebo se mu spojily myšlenky a tak dál, a nevyhodnotil to dobře, anebo uh, celkově to řešení prostě nebylo, nebylo správný. A hlavně prostě je to vidět ve chvíli, kdy je to třeba proti uzavřeným bloku, že tam má vlastně jakoby omezený množství zbraní. Třeba oproti Sakovi, který se v tomhle směru ještě zlepšil vlastně v této sezóně, že to, co mu vlastně třeba říkal Wenger na jednom z nějakých rozhovorů, a před sezónou, touhle nebo minulou, teď si to přesně nespomínám, že aby, měl, jakoby, aby víc využíval svoji pravou nohu, mm -hmm. tak to bylo letos hodně vidět. Že fakt jako minulou sezónu, když si všimneš, tak v podstatě veškeré jeho šance šly fakt z levačky, Buď to pálil prostě na zadní tyč, nebo si to připravil na centra a tak podobně. A že teď mnohem víc vlastně, vlastně využíval buď přihrávku pod sebe pravou nohou, anebo mířený centr pravačkou. Takže on vlastně jako hodně zlepšil a strašně s tím otevřel nějakou jako nečitelnost pro obránce. Mm – -hmm, mm -hmm. Ako vidíš jeho budoucnost? Bude asi za muset výrazně zlepšit, jak si chce zachovat to místo v ne? Mm – -hmm. Jo, ale myslím si, že má v tomhle případě štěstí, že Arsenal bude řešit jiný pozice a že Trossard je dostatečně dobrý na to, aby vlastně tahle ta dvojice si to fakt jako rozdala, rozdala m -m. Na, na tom levém mm -hmm. mm. A že vlastně oba mají, dejme tomu, podobnou kvalitu, ale každý vyniká v něčem jiném. Takže uh, tam je to podle mě uh, safe pro něj a jenom má teď prostor pro to, nebo má celou sezonu na to, aby, aby, se jako dostal na nějakou vyšší, vyšší úroveň. A pojďme na toho teda jedného nejlepšího hráče sezóny. Toto nějako nemám ani připravené, že o kom by se mohl rozprávat. já tak typujem, že to bude asi jeden z trojice uh, Saliba, nebo jeden ze čtyřice, Saliba, Rice, Saka, no tak iba no, trojice, dobře jsem to povedal, mm. Saliba a tam je Odegaard, <laughs> mm. rozvín... štvorice. Saliba, Rice, Saka, Odegaard, ano, tak to štvorice, to jsem se úplně jako za, zakoktal. Tak to z této mm -hmm. štvorice? Uh, to je strašně těžký, no. fakt si myslím, že jako jejich přínos je pokud okay, něčím jiným že, je, je dost jako vyrovnaný. Nejlepší a mm -hmm. nejdůležitější. Možeme dvě minuty. Uh, teďko, teďko, myslím, teďko nevím přesně od koho to bylo, ale vlastně Saka byl vyhlášený jako nej, uh, nebo nejlepší s největším impactem okay. uh, vlastně v, v, Evropě. Je tam vlastně, uh, byl i před Palmerem, Foudnem, Vinicius'em dokonce a tak. Mm -hmm. Uh, že vlastně, jak moc komplexní je ono, když se podíváš na ten jeho radar, uh, tak fakt pokrývá většinu těch uh, rohů vlastně úplně plně. Podobně jako třeba Salah ve svých nejlepších sezónách, ale třeba nemá uh, až takovou produktivitu těch jako negolových uh, mm. involvements, jako má prostě třeba Foden. Uh, A Takže Saka byl jako strašně klíčový pro tu finální fázi. Podle mě nej z největší vliv nahoru má právě Odegord. Mm -hmm. Protože uh, fakt jako zastane strašně moc uh, věcí, a už v rozehrávce nebo v té poslední třetině hřiště a vlastně dokáže vymyslet to, co nikdo jiný v týmu. Uh, defenzivní stabilita samozřejmě stojí mm. i na Salibovi. Hraj si samozřejmě super doplnik a, a vlastně. V podstatě vyplní jakýkoliv úkol, který, který mu Arteta dá, a třeba dokáže i hrozně dobře jako vyhodnotit, čím může být v tom daném zápase pro, pro Arsenal užitečný. My jsme v našem podcastu Že... radili, myslím, jako nejlepší nákup, jsme ho tam odbaja vlastně vlastně zradili jakože nejlepší nákup bez hledu na cenu. Mhm. Jo. jako strašně inteligentní hráč a prostě nejkomplexnější hráč, který ho asi mhm. Arsenal teďko má. Tak nějaké rozuzleně? asi dám Odegaarda. Asi jako jo. Jako nejvplyvnějšího, prostě alebo nejlepšího? Mm -hmm. Jo, tak ono to. Prostě MVP. Mm -hmm. OK. OK. Hm? Panušku, Co, tam dal ty? Já nevím. <laughs> Já jsem dal ty nejlepší zostav, jak se nemýlím Rajsa, no toho double pivota. Mhm. Mm a místo saku jsem dával Palmera z Foldena. Měl, měl si tam i saku. Měl jsem tam i saku, no, to je pravda. Na uh -huh. Premier League jsem mal vlastně tu trojicu, jsem tam nějak zakomponoval, že uh -huh. Palmera jsem dal na desiatku a Foldena na ľavé krídlo, no, to je pravda. No. Ale Odegarda jsem tam nemal. <laughs> měl jsem uh -huh. tam právě toho Palmera. Ty vole. Salibu jsem mal samozřejmě tiež v Hmm, jenom ještě doplním tady do, mezi tím, co budeš přemýšlet, tak ten, to bylo to uh, CIS a uh -huh. uh, vlastně to, ten impact křídelníků. A hodnotili jsi tam vlastně šest různých uh, vlastně parametrů. Uh, šest parametrů, přesně tak. A to je prostě uh, nějaká obraná činnost, zakončení, uh, vytváření šancí, uh, odebraný míče a prostě celková zapojení do kombinace a vzdušní souboje. Takže. Uh -huh. Uh, z, těchto těch, těch pohledů, nebo když se vezmeme do toho uh, vlastně nějaký, nějaký prů, prů, průmět, nebo jak to, mm -hmm. jak to, jak to říct, tak uh, byl vlastně nejlepším křídelníkem. Uh, byť samozřejmě teď se ozve spousta, spousta hlasů s Palmerem. Pánu a si kočel si, yes. <laughs> ano. mhm. Mm a ještě, ještě teda uh, tě, tě do toho skočí možná, Aha. protože jsou tady je docela zajímavé uh, finanční zprávy ohledně Arsenalu, protože uh, dlouhodobě se docela jakoby útočí na Arsenal, jak vlastně může pořád tak nakupovat, uh, když uh, vlastně uh, Arsenal špatně prodává. Mhm. Uh, protože letos je taková první, kdy, kdy se podařil aspoň nějaký prodej, že byl tam Balogun, Čaka, pak ty menší prodej jako Turner, Marie, Trusty a tak podobně, ale pořád je to jakoby strašně moc za, za konkurencí, ale vlastně ta Suzana byla hodně úspěšná, co se týče financí, protože uh, mají vlastně uh, samozřejmě za to druhý místo, má druhý, druhý největší uh, odměnu, co se týče jakoby za soutěží, samozřejmě odměny v lize mistrů, a taky byl Arsenal tuhletu sezónu vlastně nejsledovanější tým, co se týče Premier League, takže dostal i největší balík vlastně z tého, z těch Vysláce peněz práva. za televizní práva. Mm -hmm. Mm -hmm. A ještě vlastně podepsalo se 25 nových smluv se sponsory, ať už stávajícími nebo novými mm -hmm. a jsou to jako ty různých vlastně velikosti. Byl tam vlastně to tréninkový centrum v Kolny, tak se přeměnilo na Sobha, což jsou vlastně realit, realitka z Dubaje. A celkově vlastně byl i vyhlášen Arsenal za nej uh, nejstabilnější klub, uh, co se týče uh, vlastně nejenom, nejenom, jo, přesně tak financí, ale ne, nejenom toho, bylo to vlastně i na uh, celkově věkový složení toho týmu, uh, strukturu vlastně smluv uh, v kádru a ještě tam byl nějaký, nějaký další parametr, nicméně vlastně v tomhle uh, taky se Arsenal vlastně podařilo udělat nějaký další, další krok uh, v tom uh, aby vlastně jako mohli vlastně dál růst. Mm -hmm. Že tohle to nějaká stabilizace toho klubu a po, po tom období vlastně, po tom co odešel Wenger, že jo, tak tam byl obrovský bordel. A, a vlastně se tam strašně moc a, vlastně vytvořilo problémů, ať už to byly ty špatné nákupy v čele s Pepem a tak podobně, mm -hmm. obrovskými smlouvami. Tak vlastně že teď to vyloženě jako vždycky zapadá do toho rámce a málo kdy jakoby, se stane, že by, že by se tam nějak jako ustřehlo uh, nějakýmu hráči, že by si jako ten, tu svojí smlouvu třeba nezasloužil a neměl takovou sportovní výkonnost. Mm -hmm. Na tom můžeme Takže to můžeme potom nějak i na našem mm -hmm. vlastním hero, lebo i vlastně ten uh, krénky se nějak dost přestal řešit, to jak jsi teda vlastně povedal, protože často Arzenal mm -hmm. vlastně fungoval tím štýlom, že nějaký každý druhý rok, alebo každý rok přišel nějaké velké meno, či už to byl PP, -E, mm -hmm. zila a se jako zalepila vždycky uba fanoušikom, ale teraz to tak u Arsenalu moc nefunguje a i tam vidíme teda velmi velmi peknú transformáciu. Takže my sa nejako presúvame na hýrov, ja si splním svoju povinnost, vyberám nakoniec Rajsa, aj keď možno o 3 dní by som to už <laughs> fakt to je náročné z tej štvorice uh -huh. vybrat jedno jméno. Uh, takže jdeme na hýrov, tam budeme rozoberať práve ešte na to nejako nadviažeme na tie možné Uh, posily, prestupy, nějaké prestupové špekulácie, ak tam máme, tak rozoberieme aj to. Potom mám na Johnnyho pripravené aj nějaké hry. To som vedavý, ako sa z toho vysomári. Takže my se presúvame hm. na Hero. Uh, tento týždeň potom ještě klasicky vyjde uh, rozkecáno. No a my se na vás tešíme už teda niekedy štvrtok, piatok. Takže ďakujem Johnnymu. Ideme na Hero. Bežte tam aj vy. připojte se na Discord. A vidíme se už čoskoro. Čaute. Ahoj. Vymenil by jsi aktuálního Odegarda za Enza Fernandesa? Ne. Za Petriho? Vymenil by si aktuálného Bukaya Saku za Markusa Rashforda? Ne. To jsem musel. Ale jinak ale zachytil se spekulaci s Rowe, uh, Rashford, jako výměna. A Isak je jakoby sice sázka na jistotu, ale zase je tam prostě otazník s těmi zraněními. Ja. Jako teď už se mluví hlavně o tom Brunovi že vyloženě on je jako hmm. ten, cíl číslo jedno. Okay, ale vysloveně tím pádem můžeme rozprávat, že mě přijde vlastně kvantita hráčů, ale skôr se to bude hrát už na tu kvalitu. Jako z těch tří hráčů mám rozhodně nejméně nakoukanýho šeška. Tak Pep byl jako by ten defenzivní záložník, Mareska byl prostě ta osmička hmm. a desítku hrál Decerby. a ono to jakoby odpovídá jejich herním stylům. Jako ty vnímáš Fabregasa, jako koho je vlastně větší ikona? Arsenal nebo Chelsea?